dnešní přednáška se bude týkat kvantových počítačů. Přednášet nám bude pan profesor Petr Kulhánek, který bych chtěl taky poděkovat za to, že přijal pozvání a přijal k nám. Jinak asi víte, že působí na katedře fyziky Fakulty elektrotechnické Červenice v Praze. No a abych to zbytečně neprotahoval, tak mu dám druhou slovo. Děkuji, Petře. Přeji hezký večer. Já jsem si nenapsal filiace, kde pracuji, protože to se teď vyvíjí takovým tempem. Už jsem na to dobře nespokojen, takže teď mám ty zaměstnavatel momentálně 4 a vybírám si, kde skončím. Ale tady budeme řešit kvantové počítače a předtím, než se k tomu dostaneme, tak musím projít nějaké základy, alespoň trošičku toho, jak funguje kvantový svět, na čem jsou kvantové počítače zapojené a jak fungují, čili tohle je vlastně osnovné přednášky, kde postupně probereme jednotlivé záležitosti. První věc, kterou si musíme uvědomit, je, že svět malých rozměrů nefunguje tak jako makrosvět. My jsme zvyklí na to, že tady máme nějaké domy, předměty, vlnění, ale nic z toho nefunguje ve světě malých rozměrů. My jsme si na náš svět zvykli, protože jsme se miliony let vyvíjeli jako lidský druh. Tomu se přizpůsobila naše čidla, která máme k dispozici, oči, uši, tma a tak dále. Ale jakmile přijdeme do styku se světem malých rozměrů, tak tyto věmy zcela selhávají, ten svět je naprosto odlišný a nemáme proto žádné receptory, ale můžeme se divit, že tomu tedy nerozumíme a připadá nám to nějaké divné. Já bych to možná začal tím, že když Albert Einstein udělal obecnou relativitu, tak Sir Arthur Eddington, když hovořil s novináři, tak se ho ptali, jestli je skutečně pravda, že té obecné relativitě rozumí pouze 3D na celém světě. A Eddington si zamyslel a říkal, no tak Einstein, já, a kdo je prosím vás ten třetí? No a tohle, to, co řekl Eddington o obecné relativitě, tak potom parafrázoval Richard Feynman a říkal, že si je 100% jistý, že neměl Eddington pravdu. Že obecné relativitě rozumí tisíce lidí na celém světě, využívají ji, počítají v ní a že je to naprosto disciplína, která je korektní a v pořádku. Ale že on současně jako jeden ze spoluautorů kvantové teorie si je také 100% jistý, že kvantové teorie nerozumí na světě vůbec nikdo. Což je tedy to, co bych řekl na úvod, abyste se nedivili, že některým těm pojmům, že vám to bude připadat nepřirozené a nepříjemné. Tady z toho úvodního slajdu začal bych tím, že naše představa je atom třeba vodíku, že tam uprostřed sedí proton, kolem obíhá elektron. Ta představa je špatně po všech stránkách, protože proton není žádnou kuličkou, je to nelokální objekt. Elektron není žádnou kuličkou, je to nelokální objekt, který je tady rozprostřený. Ten elektron neobíhá, nemá definovanou žádnou dráhu. A pokud použijeme ty klasické představy, tak z Maxwellových rovnic plyne, že každý nabitý objekt, který má zrychlení, a to ten elektron má jenom tím, že obíhá, se mění směr rychlosti, a změna směru rychlosti to už je zrychlení, tak září. Vyzařuje elektromagnetické záření, ztrácí energii a po spirále by měl spadnout do jádra. No, kdyby to vyšlo třeba 10 na 50 let, za který spadne do jádra, no, tak se na to můžeme vykašlat, protože vesmír starý 10 miliard, 14 miliard roků a je to jedno. Ale ono to výpočtem jenom jednoduchým odhadem vyjde 10 na minus 10 sekundy. Takže je fakt, že ty naše teorie z makrosvěta nemůžeme prostě na mikrosvět použít, a jsou špatně. Tohle je naše představa protonu někdy v roce 1969, kdy na Stanfordově univerzitě urychlovači urychlili elektrony, pomocí elektronů ostřelovali protony, pronikli hluboko nepružným prostorem do protonu a našli tam 3 rozptylová centra. Takže od té doby víme, že ten proton je složený ze 3 kvarků. Takže kuličku, kterou jsme jako proton používali, jsme nahradili trojkuličí. To je úplné zvěrstvo samozřejmě, protože už ta kulička nebyla dobře, proto je nelokální objekt a my místo toho děláme 3 kuličky.
Jiní autoři tam alespoň naznačí, že ty tři kuličky jsou něčím vázány. Je tam nějaký svis mezi tím, co si čemu říkáme gluonové pole, ale to gluonové pole je opět objekt mikrosvěta. A ten objekt mikrosvěta není zase ani kuličkou, ani vlněním. Je to objekt mikrosvěta, který tady vytváří jakousi vazbu mezi těmi kvarty a tím se drží proton pohromadě. Ale je to už lepší obrázek, že tady alespoň je naznačeno, že ta vazba tady je. Někdo jiný si představí, že ty kvarky mezi sebou pinkají gluony jako částice, jiný si představí, že je tady nějaký gluonový pole, ani jedna ta představa není správně. Tohle už je o trošičku lepší, kdy vidíme, že je to dynamické, ty kvarky jsou drženy tím gluonovým polem, ta červená plocha, to je vazebná energie, která pod tím protonem je záporná, tyhle ty šipičky, to je podobné jako u elektronu, kreslíte elektrické pole, tak tady kreslíte gluonové pole. Je to už trošičku věrnější obrázek, ale stále není správný. Tohle je výsledek numerické simulace, ve které ta gluonová pole už jeví nějakou strukturu. Ty kvarky na rozdíl od nich jsou bezstrukturní, takže bychom je tam ve skutečnosti neměli kreslit vůbec. A přesně tyhle ty obrázky, které tady teď promítal Frank Wilczek, když dostával Nobelovu cenu za teorii silné interakce, ukazoval, podívejte se, jak vypadal proton v 60. 70. letech naše představy a jaké jsou dnes v roce 2004, když přebíral Nobelovu cenu. A ten závěrečný slide, který promítl, je tenhle ten, kdy se tam vrcací ta gluonová pole, po kvarcích už je beta a to je vlastně současná představa protonu. Ušli jsme veliký kus cesty, místo kuličky si tu částici představujeme jako hemžící gluonová pole, která jsou podstatnou částí toho protonu. A tady na tom jsem chtěl dokumentovat, jak selhává ten náš běžný názor, protože i já, i kdokoliv jiný, když hovoříme o protonu elektronu, tak pořád máme zafixovanou tu kuličku a ona to žádná kulička prostě není. Superpozice a neokálnost je další kapitola, o které bych se chtěl trošičku zmínit. Tak, první záležitost je, jak si vůbec teda představit ten objekt mikrosvěta. A já si myslím, že asi nejlepší paralela z našeho světa je nějaký rozvážněný dav, který demonstruje proti režimu. To je přesně objekt mikrosvěta. Ten se takhle chová, takhle to vypadá. Já vím, že jsem v Budějovicích, ale teď budu trošičku zase pragocentrický. Tam vždycky ty demonstrace probíhají na Letný. A představme si, že teda na Letný probíhá nějaká obrovská demonstrace proti režimu, což není nikdy doloučeno. A že z Hradu se dotyčný člověk, který v tu dobu vládne, skaleným zrakem bude dívat na tu Letnou a uvidí tam něco vlnícího se. A řekne, no tam je nějaký vlněný, nějaký vlnící se dá. Pak přijde řečník, který bude vykřikovat protistátní hesla a z toho vlnícího se davu se vynoří jakýsi klubíčko lidí, kteří ho poslouchají, něco tam skandují. A on z toho Hradu uvidí, že z toho vlnícího se davu se vynořil nějaký klubíčko. A takhle přesně vypadá elementární částice. Je to nelokální vlnící se objekt, který šahá do svého okolí a občas se tam vynoří nějaký klubko, který můžeme interpretovat a nemusíme jako elementární částici. A tady, když tomu davu dáte do cesty dvě branky, tak se vůbec nebudete divit, že ten dav projde oběma těma brankama současně. Ale když tomu elektronu, tady nějaký kafemlejnek, který semele atomy, vyháže z toho elektrony, tak se budete strašně divit, že tady vznikl interferenční obrazec. A do té chvíli, než si uvědomíte, že ten elektron je nelokální objekt, že spíše připomíná ten dav na té Letné, a ten dav bude penetrovat jednou i druhou štěrbinu, bude interferovat sám se sebou a vytvoří tady interferenční obrazec. Je to věc, na kterou si musíme zvyknout, že ty objekty mikrosvěta nejsou lokalizovány. To je takový kratičký filmík, kde se podíváme na podivnosti kvantového světa. Začneme kuličkami samozřejmě a jednou štěrbinou. Čili nějaký vezmeme kuličky, který budeme házet proti štěrbině a nepochybně na tom stínku se vytvoří jedno místo dopadu. Jsme všichni spokojení, protože tomu rozumíme.
Pak vezmeme dvě štěrbiny a budeme taky spokojení, protože ty kuličky dopadnou na to stínítko ve dvou místech a řekneme si, to je přirozené. Zkusíme to s vodou, jedna štěrbina, maximum intenzity bude proti té štěrbině. Vydáme ale dvě štěrbiny, tak ta voda se rozdělí, část poteče jednou štěrbinou, část druhou štěrbinou. Obě části spolu budou interferovat a vytvoří se interferenční obrazec. Bude to už něco úplně jiného. Takže máme dvě štěrbiny. Klasický interferenční obrazec a na tom stínku budou maxima a minima. Úplně jiný obraz, než jaký čekáme u těch kuliček. When we throw things, that is matter, through two slits, we get this. Takže když těma štěrbinama hážeme hmotu, kuličky, jsou tam dvě maxima. Když je to voda, bude tam celá řada maxim, interferenční obrazec. A teď tam bude ten kafelnejnek, který vytvoří elektrony, elektronové dělo. Like a tiny marble. Fire stream through one slit. Kres jednu štěrbinu to dopadne stejně, jak jsme zvyklí, ale kres dvě štěrbiny bude rozdíl, elektron je nelokální objekt, projde současně těma štěrbinami, interferuje sám se sebou a vytvoří interferenční obrazec. An interference pattern. We fire electrons. Tiny bits of matter through. Čili ty elektrony se nechovají rozhodně jako kuličky, ale spíše jako ten dav na letné. Pak je tady nápad, že by možná ty interferenci mohlo docházet v tom detektoru vnitř, takže tam budeme házet vždycky po jednom elektronu a počkáme, až dopadne. A dostaneme stejně interferenční obrazec také. Je to vlastnosti jednoho jediného elektronu, ten interferenční obrazec. Teď hážeme po jednom a čekáme vždycky, až dopadne. Výsledek je stejný, jo, si musíme dále počkat. Je to skutečně vlastnost těch objektů mikrosvěta, nikoliv nějaký jejich komunikace mezi sebou. Teď budeme zkoumat, jestli teda prošel jednou štěrbinou nebo druhou. Dáme tam nějaký detekční zařízení, abychom to zjistili. To je to detekční zařízení. Jenomže detekční zařízení samozřejmě bude interagovat s tím elektronem, naruší ho, prováže svůj kvantový stav sestaven toho elektronu a ten interferenční obrazec zmizí. Až dojde ten film, tak řeknu proč vlastně. Že ten detektor nějakým způsobem komunikuje s tím elektronem a tou komunikací zmizí kvantové vlastnosti toho elektronu. Což nám připadá ještě podivnější samozřejmě. The electron decided to act differently, as though it was aware it was being watched. It was here that physicists stepped forever into the strange, never world of quantum events. What is matter? Particles or waves? And waves are what? What does an observer have to do with it? The observer collapsed the wave function simply by observing. Ta poslední slova byla, že vlastně ten elektron projde oběma štěrbinami současně a při tom aktu měření dojde ke kolapsu vlnové funkce, což znamená, že my pak uvidíme nějaký konkrétní výsledek. K tomu se ještě vrátím u těch kvantových počítačů. Ale co bych chtěl tady teď kratičce komentovat, jsou fantastické experimenty Antona Zeilinga z Vídeňské univerzity, který se zabýval tím, kde je hranice kvantového světa.
do jakých velikostí vlastně ten svět je tak divný, že je to ten dav na té Letné, a od jaké velikosti se začnou ty objekty chovat jako my. Žádná superpozice stavu, nic takového. No a zjistil ku podivu, že to vůbec nezávisí na velikosti toho objektu. Že to závisí na něčem úplně jiném. Že to závisí na tom, zda ten objekt má provázané stavy se svým okolím. A to je důležité. Já teď nevím, jestli tam ten slide je, já to ještě taky říkám tady. To, že ten objekt má provázané stavy se svým okolím, on jako maximum, co udělal, vzal fulerem, ještě dopovaný fluorem, bylo to tuším C70, čili 70 uhlíkových atomů v takové kulaté molekule a z toho trčely ještě 40 fluorů. Což když posčítáte, kolik je tam protonů a neutronů, tak dojdete k závěru, že zhruba 1500. No to už je sice kramenský makroskopický objekt, 1500 neutronů a protonů. To je kulička, která se může klepat, třást, můžete jí přiřadit teplotu a podobné vlastnosti. No a s tímhletím experimentoval, když měl posílal tyhle ty veliký koule mnoha štěrbinami a hledal, zda vzniká nebo nevzniká interferenční obrazec, když to měl dobře vychlazené, interferenční obrazec nevznikal. Když to vychlazené nebylo, když to měl vychlazené, interferenční obrazec vznikal. Když to vychlazené nebylo, no tak ta kulička se začne třepotat a funguje jako jakýkoliv jiný těleso vysílá fotony. A ty vyslané fotony, to jsou vlastně částice z okolí, se kterými jsou provázané stavy toho fulerénu. Takže tam zaniká ten interferenční obrazec. No a potom zkoušel tlak, protože když to bylo v atmosféře, kde je převážně dusík, tak ty molekuly dusíku, které se odrazí od toho fulerénu, to je nic, ten dusík je strašně lehonký proti tomu fulerénu, 1500 hmotnostních jednotek. Ale přesto je tak zase principiální provázanost toho fulerénu s molekulami té atmosféry a to zlikviduje ty kvantové vlastnosti. Čili Zeilinger dospěl k závěru, že kvantové chování nastává pouze tehdy, když ty objekty jsou dokonale izolovány a nekomunikují s okolím, nemají provázané stavy s okolím. Což je teda rada, kdybyste chtěli nějakého svého kamaráda učinit kvantovým objektem, tak ho nejdřív musíte dát v ledu, vymrazit ho téměř absolutní nule, to je jedna podmínka, a druhá podmínka ho dát do vakua, aby nekomunikoval ani s tou okolní atmosférou. A bohužel už neuvidíte, protože přestanete s ním komunikovat i vy, neuvidíte to, že se rozprostře od nekonečna do nekonečna, začne interferovat sám se sebou a začne vyvíjet všechny ty své kvantové vlastnosti, které vidíme v mikrosvětě. Čili kvantová teorie to není o velikosti, je to o tom, zda ty objekty komunikují nebo nekomunikují s okolím. Když tomu objektu znemožníme komunikovat s okolím, je to objekt mikrosvěta se všemi těmito podivnými vlastnostmi. Velmi významnou vlastností v mikrosvětě je superpozice stavu. To je záležitost, kterou už si vůbec nedokážeme představit. Například ten elektron prošel dvěma štěrbinami současně. Je to divný, ale nějak jsme se s tím smířili. A teď si představte, že jste tady v posluchárně, posloucháte moji přednášku, současně jste s kamarádama v hospodě, popijete pivo a ještě jste doma, máte kafe a díváte se na televizi. No tak to mi řeknete, že jsem se zbláznil, že to není možný. Ale v mikrosvětě to možný je. Ty objekty mikrosvěta mohou být ve více stavech na nás a můžeme je uvést do superpozice stavů. Z posledních pohled, fantastické experimenty, jsou to vychlazený jonty, který se drží v pasti elektrických a magnetických polí a nakopnou se dvěma laserovými impulzy. Kdyby to byly míčky, tak doletí půlka z nich do jedné výšky, a půlka, která chytla ten druhý impuls, který byl větší, doletí do druhé výšky a přijde nám to normální. Ale protože jsou to atomy, které jsou objekty mikrosvěta, tak se dostanou do superpozice a každý z těch atomů doletí současně do obou dvou výšek, jako by byl schizofrenik. A protože ten atom současně má vlnové vlastnosti, tak vlastně doletí do jedné výšky, to je jedna vlna, doletí do druhé výšky, to je druhá vlna a tyhle dvě vlny spolu interferují. A my dokážeme ten interferenční obrazec přečíst. A z toho interferenčního obrazce umíme vyčíst na té vzdálenosti mezi tou jednou a druhou horní úvratí, jaké bylo gravitační pole, jak tam byl pokřivený čas, jak tam byl pokřivený prostor. A je to vlastně základ dnešních gravimetrů, které se začínají dělat.
Čili i ty běžné kvantové věci, které jsou nám nepříjemné, už používáme v našem světě. Tady se díváme na Rydbergovy atomy, což jsou atomy ve vysokých energetických stavech. Je to konkrétně atom tuším cézia, který, když je v kvantovém stavu 50, tak tam má jeden elektron na vnější slupce a ten elektron má pravděpodobnost výskytu všude stejnou. Takže ten elektron je všude a nikde, nemůžete říct je tady, tady, nebo tady, nebo tady. Ten elektron je nelokální objekt a je ve všech místech naráz. Ale když uvedete tento atom do superpozice dvou energetických stavů, 50. a 51., tak se ta pravděpodobnost změní a víc toho elektronu je v tomhle místě, než v tomhle místě. A ta pravděpodobnost dokonce rotuje, takže najednou u těle těch obřích atomů začínáte mít pocit toho Bohrova modelu atomu, že ten elektron tady jakoby obíhá. Ona obíhá ta pravděpodobnost, ne ten elektron. Ten elektron můžete najít kdekoliv. Ale u těle těch obřích atomů, které umíme dneska vyrobit, že mají rozměry třeba 10 mm, tak tam už se začínají objevovat jakési náznaky těch klasických vlastností. Tak, já tohle se tam na chviličku stopnu, protože to je strašně krásná animace, která sice patří ke gravitačním vlnám, ale je to úplně jedno, vysvětlím princip. Laserový paprsek se polopropustným zrcadlem rozdělí do dvou směrů. Ta koncová zrcadla, když přijde gravitační vlna, tak se zatřesou, od nich se odrazí, ten paprsek za tím polopropustným jde tady do detektoru a tady probíhá interference. Pokud ty vlny budou souhlasně ve fázi, tak tady bude konstruktivní interference, maximum intenzity. Pokud ty vlny se dostanou do protifáze, bude tam minimum intenzity. Odsud si myslím, že to je běžný interferometr a všichni tohle to známe a víme. Ale nevím, jestli jste někdy přemýšleli o tom, když vám teda máte vlny dvě z jednoho zdroje a teď je dostanete do protifáze, no tak oni se vyruší, že jo? Kam zmizela ta energie pro Boha? Proč neplatí zákon zachování energie na jednu zmizeli? No protože jsme v objektech nelokálních, jsme v mikrosvětě, a ty nelokální objekty tam neplatí zákon zachování energie jako rovnice kontinuity. Energie na jednom místě zmizí a na jiném místě se prostě vynoří. Jsou to nelokální objekty a platí tady nelokální zákony. Čili v jednom detektoru se vám ta energie zhmotní, v jiném detektoru ta energie může zaniknout. A pokud byste nevysílali kontinuální laserový paprsek, ale zeslabili ho tak strašně moc, že byste poslali jeden jediný foton do toho interferometru, tak člověk je zvyklý, že bude přemýšlet, tak ten chudák foton letí tudy nebo tudy. Ale to je pořád přemýšlení o té guličce. Ten foton je nelokální objekt a jeden jediný foton letí současně tímto i tímto ramenem. Jo, to je to, že se umí rozdvojit, být schizofrení a letí oběma rameny naraz. Vím, že je to nepříjemné, že se s tím těžko směřujeme, protože my to neumíme a vadí nám, že to neumíme. A ty objekty mikrosvěta takové prostě jsou. Takže pustíme si to. Aha, dobrý. To se hodně klepe na té gravitační vlně. To reální klepání je relativní změna délky 10 na minus 21, co umíme měřit. Jo? Čili metrová vzdálenost se změní o 10 na minus 21 metru. A tady to je přehnané, aby to bylo vidět. Tady jsou ty vlny v protifázi, takže intenzita minimální, pak když se pohnou ta zrcadla, můžeme se dostat do fáze, intenzita se zvětší. Ale to základní, co si musíme u těchto experimentů uvědomovat, že ty fotony jsou současně každý z nich ve dvou ramenech. Není to tak, že by jeden foton letěl jedním ramenem a druhý foton letěl druhým ramenem. Tak to v mikrosvětě nefunguje. Jsou to nelokální objekty, které umí letět oběma rameny. A můžeme hovořit o tom, že ten foton je v principu superpozice, je v superpozici dvou stavů, je současně v jednom rameni, současně v druhém. Podobně jako vy byste mohli být na přednášce a v té hospodě, ale bohužel v makrosvětě to neumíme. Tak tohle to je strašně známý Schrödingerova kočka. Já si vždycky vzpomenu, když promítám Schrödingerovu kočku, jak jsem jednou mi poslal zase ke státnicím na naší univerzitě. To je fakulta elektrotechnická a od těch státnicových otázek tam byly desítky, asi 10 tam bylo
otázek z kvantové teorie. A já už jsem tak vycvičený, že když jsem v těch komisích, tak se vždycky tam radši na matematiku, na nějaký kritéria, konvergence, řad a podobně, to většinou umí. A úplně se třesu hrůzou se zeptat na fyziku. Ale říkal jsem si, no tak jednou to zase zkusím, že nedal jsem konkrétní otázku z těch deseti, co tam byly, zeptal jsem se dotyčnýho, jestli ví něco o kvantové teorii. Bylo by mi úplně jedno, co by říkal, že v atomu jsou diskrétní energetické hladiny, nebo by si vzpomněl na polovodiče, nebo cokoliv by bylo dobrý, jo. On mlčel, stál a mlčel, zařezaný. Tak jsem se mu snažil pomoct, to nezabíral. Tak jsem se pak podíval na ty otázky, tam bylo Schrödingerova rovnice. Tak jsem si říkal, no tak třeba se to opravdu učí podle těch otázek, já mu ubližuju. Tak jsem se ho zeptal, víte, co to je Schrödingerova rovnice? A hned jsem kontroloval, říkal jsem, prosím vás, ani nechci napsat v žádném případě, kdybyste mi řekl, k čemu je to dobrý, že? A jemu se rozářily ty oči, já jsem si říkal, je to dobrý, něco řekne, už může jít, že jo. On si tak na mě podíval a říkal, hlejte se, to je něco o kočkách, proč mi sloužíte z biologie? Takže jsme ho museli vyhodit, nedalo se udělat věcí. Tak, a to souvislo s tím, že asi někde slyšel o těchto kočičkách. Tak, je to situace, kdy máte v krabici kočku, tak je tam ampule s jedem, která je zavřená pečlivě, a je tam nějaký radioaktivní materiál, který se může rozpadnout, ten atom nemusí se rozpadnout. To je statistická záležitost. Když se ten atom rozpadne, konkrétní nějaký, tak udeří kladivo, kočka je mrtvá. Když se nerozpadne, neudeří kladivo, kočka je živá. Z hlediska makrosvěta je to jasný, buď je kočka živá, kladivo neudeřilo, nebo je kočka mrtvá, kladivo udeřilo. A Erwin Schrödinger ukázal, jak vlastně selhává ten mikrosvět, když převedeme ty pojmy do makrosvěta, protože ta kočka v mikrosvětě je v superpozici obou stavů. Je živá a mrtvá současně. A teprve otevřením toho výka provedeme akt měření a jeden z těch stavů se realizuje. Buď to zjistíme, že je živá, nebo že je mrtvá. Že to tak v makrosvětě nefunguje, to nesmysl, to je samozřejmě jasný. Ale mikrosvět takto funguje. Ty objekty jsou v superpozici stavů a tím aktem měření teprve vybereme jeden z těch stavů. Tak další, takže pro vás superpozice nelokálně jsme probrali. Další důležitá věc je provázanost. Tak, já to nejprve vysvětlím na něčem makroskopickém. Představte si, že se někde narodila dvojčata, kluk a holka, to se může přihodit. A tyhle ty dvě děti časem osud zavál tak, že jedno žije ve Spojených státech a druhé v Austrálii, daleko od sebe tedy. Ale museli tam dojet nějak, buď to lodí tam dojeli, nebo doletěli letadlem, či je tady nějaký klasický kanál šíření těch objektů. No a my pak pojedeme na dovolenou, to už je jedno kam, třeba do těch Spojených států, ne, radši ne, tam jsem naposledně pojel, do Austrálie pojedu. Do Austrálie pojedu, potkám tam jedno z těch bojčat, tak nějak testnu, jestli je to kluk nebo holka. A zjistím teda, že to je holka. A provedl jsem měření a já okamžitě vím, aniž bych dělal další měření, že v té Americe žije kluk. Tohle to není, jak se často prezentuje, nekonečný přenos informace. Nic takového. Ty objekty kdysi spolu žili, mají společnou historii, z hlediska kvantového světa, protože mají společnou vlnovou funkci, a já tím měřením zjistím informace o obou těch objektech. Jo? Čili tady není žádný přenos informace, žádná nekonečné šíření, nic takového. Já prostě provedu akt měření a zjistím něco o tom druhém objektu. Nemusí to být kluk a holka, mohla to být částice s nulovým spinem, která se rozštěpila na dvě částice, kde jedna má spin orientovaný projekci směrem dolů, druhá projekci směrem nahoru. Jakmile provedu měření na tomto subjektu, tak se okamžitě dovím vlastnosti toho druhého subjektu. A tomu říkáme kvantová provázanost. Ty objekty jsou provázané, mohou být dvěma způsoby provázané. Buď to mají společnou historii, společně vznikaly a mají nějaké doplňkové vlastnosti, a nebo tu provázanost umíme uměle udělat. Že máme dva objekty, které nemají společnou historii, dáme je k sobě, zapůsobíme na ně laserovým impulzem, zapůsobíme na ně mikrovlnným zářením nebo magnetickým polem a navodíme uměle jejich provázanost, vnutíme jim nějaké vlastnosti, jednu a druhou opačnou,
pak ty objekty už necháme žít a provedením měření na jednom tom objektu zjistíme okamžitě vlastnosti nebo některé vlastnosti toho druhého objektu. Nemusí být všechny. Čili to je kvantová provázanost. Které jsou paralelou na provázanost, tady nějaký atom, ve kterém elektrony postupně klesají z vysoké energetické hladiny na nižší a vyšlou dva fotony. Ty fotony mají společnou historii a můžou mít nějak závislou polarizaci jednoho fotonu na polarizaci druhého, takže vy měřením polarizace fotonu A zjistíte alespoň nějakou informaci o polarizaci fotonu B. Teď většinou to vypadá, proč jsem si vzal fotony, když mi uletěj, že to je taková představa každého, že foton letí 300 000 km za sekundu a než provedu měření je pryč. To prosím vás není pravda. Seš a Roš dostal Nobelovu cenu za nedestruktivní měření fotonu a ty fotony držel v rezonanční rutině, která byla speciálně připravená, veliká asi jako ruka. A když ten foton chytil v té rezonanční rutině, tak on tam běhá mezi dvěma zrcadly a vydrží tam ten foton běhat tak dlouho, že uletí 40 000 km, to je od Země. Máte dostatek času na to provádět různá měření s tím fotonem a zabývat se jim. Či není to tak, že by ten foton vám musel nutně ulítnout. Tak, to je nějaký další obrázky na provázanost. V podstatě ani nevím, co tím chtěl to říci, ale asi nemusím vidět všechno. Další, to je postahovaný z internetu. Ty objekty mají prostě nějakou společnou historii a měřením vlastností tohoto objektu se dozvíte některé vlastnosti toho druhého objektu. Samozřejmě ne všechny, jenom některé. No, tohle to jsou ty experimenty, o kterých už jsem hovořil. Anton Zeilinger z Vídeňské univerzity. To je největší objekt, který měl v dispozici, byl fluoren C60, fluor 48. Ty molekuly uhlíku, to jsou ty fialové, ty fluory jsou ty zelené, co z toho tečí. A dohromady to mělo 1632 atomových hmotnostních jednotek, čili 1632 neutronů a protonů. A pokud snižoval tlak, tak roste tlak. Když roste tlak, zhoršuje se viditelnost interferenčního obrazce. No a s teplotou, když roste teplota, taky se zhoršuje viditelnost interferenčního obrazce. Či to je záležitost, která nám vlastně říká tu hranici kvantového světa. Mimochodem Zeilinger pokračuje v svých experimentech mílovými kroky, dělá experimenty s teleportací. Zatím největší kousek, první teleportaci, kterou dělal, bylo na laboratorním stole na půl metru, potom přes Dunaj na 600 metrů a zatím jeho vrchol byl, že odstěhoval zařízení na Kanárské ostrovy a teleportoval fotony mezi Tenerife a Palmou a bylo to na 143 km vzdálenost. Pojďme teď na rozdíl mezi vlnou a částicí, což je věc, která nás pořád trápí. Je ten elektron, tedy vlna, nebo je to částice? No, není to samozřejmě ani jedno, ani druhé, protože na to, aby elektron se rozhodl, zda je vlna nebo částice, tak musí být veliký jako pomerač. Pokud je to objekt mikrosvěta, je to prostě objekt mikrosvěta se svými nelokálními vlastnostmi, se superpozicí stavu, se vším tím, co mikrosvět přináší. A já nemám právo o tom elektronu hovořit jinak než o objektu mikrosvěta. To, že mu vsouvám vlastnosti částic a vlastnosti vlnění, tomu podsouvám já, protože s tím mám jedině zkušenost. Ale není to skutečná vlastnost toho elektronu. A je na to takový hezký obrázek, který jsem na vysvětlení zaslechl v Levinové. Když se podíváte na ty žluté části, tak vidíte dvě tváře, na ty nosy, koukají se na sebe, ústa. To je celkem srozumitelná interpretace toho obrázku. A pak se díváte na to černý a uvidíte pohár. Takhle do něj můžu nalejt nějakou tekutinu, víno, vázu z toho udělat. A teď ten mozek začne z toho šílet. Chvilku se dívá to žlutý, vidí ty dvě tváře, chvilku na to černý, vidí ten pohár. A nesmíte to dělat moc dlouho, že jo, pak přijde pokolouši. A když se opravdu zamyslíte, jestli jsou to dvě tváře nebo pohár, tak dospějete k závěru, že to není ani jedno, ani druhé,
Tam není na tom obrázku nic jiného než dvě čáry. Nic jiného než dvě čáry. To jsou prosím dvě čáry, všechno ostatní interpretace našeho mozku, kterou tomu podsouvá. Tam není žádný pohár, žádné dvě tváře. To jsou dvě čáry. Toto je interpretace našeho mozku, kterou tomu my vnutíme tomu obrázku a jsme strašně spokojení, že jsme tomu obrázku porozuměli. A takhle se musíme dívat na mikrosvět. Ten elektron není ani částice, ani vlnění. To jsou vlastnosti, které my mu podsouváme, protože bychom je tam rádi viděli. Přestože jsem tady citoval Feynmana, který říkal, že kvantové teorii nerozumí ani jeden člověk na světě, tak to platí o lidech, ale neplatí to o zvířatech. Existuje jeden tvor, který kvantové teorii určitě rozumí. A je to tato kráva, protože tady má ten pohár, to vidí. Čili tato kráva tam velmi dobře chápe, co je to kvantová teorie, na rozdíl od nás. Jak funguje interakce ve světě malých rozměrů? No tak, vaše představa je podložená Feynmanovými diagramy, že vlastně ten jeden objekt se nějak šíří, druhý objekt se nějak šíří, mezi nimi proběhne jiný objekt mikrosvěta, který udělá tu interakci. Ty objekty, které mají volné linie, mohou skončit v registračním přístroji. Tento objekt, foton, ten dělá vlastně tu interakci, nemůže skončit v registračním přístroji, nemá žádnou volnou linii, takže se nemusí zachovávat jeho energie, hybnost, nic takového. Tak tohle to je nakreslení přes Feynmanovy diagramy. Tady zase umělecká vize. A ty umělecké vize bývají různě úchylný a nesmyslný. A tahle se mi docela líbí, protože ten jeden objekt mikrosvěta konečně není kulička ani vlnění. Je to od všeho něco, takový chlupáč divný. Ten druhý objekt taky. A to mezi tím zase není to kulička, není to vlnění. Tady něco mezi tím je namalovaný, ale tam namalujete cokoliv, tak to stejně bude špatně. Tohle to je nakonec docela taková realistická představa, jak vlastně funguje interakce objektů v mikrosvětě. Je to asi to nejlepší, co ten malíř mohl udělat. Tak, pojďme teď k fantastickým experimentům ze poslední, které mě fascinovaly a už vlastně se blížíme ke kvantovým počítačům. Je to experiment Achima Petersa z Humboldtovy univerzity. Ta první verze byla v roce 1997, na tu se díváme, kdy Achim Peters se pokusil ukázat, že vlastně superpozici stavů umíme nejenom vyvolat, ale umíme ji také změřit. A vzal chomáče céziových atomů držených v pasti, nakopl je dvěma laserovými impulzy a každý jeden ten atom letěl po jedné i po druhé dráze. Jo, to je dáno principem superpozice, ten atom se schizofreně rozdělil, současně běžel po jedné, po druhé dráze. Je to totéž, jako když elektron současně projde jednou a druhou štěrbinou. Jako když foton projde jedním ramenem interferometru a druhým ramenem interferometru. Pořád je to stejný děj. Ty objekty mikrosvěta mohou být superpozice stavů. No a tenhle ten atom superpozici stavů, kde tomu odpovídá nějaká hmotová vlna, takzvaná Broglieho vlna, se rozdělil, ta vlna je jiná v té horní úvrati, jiná v té horní úvrati, ty vlny se spojí a první člověk na světě, Achim Peters, který přečetl ten interferenční obrazec, ukázal vlastně lidem, kde to přečíst. Pak přišel rok 2010, kdy Stephen Hu říkal, ale jde to interpretovat jinak. To jde interpretovat ten samý experiment, jde interpretovat tak, že my z toho interferenčního obrazce dopočteme zakřivení času na této vzdálenosti. V tom experimentu to byla desetina milimetrů, prosím. A tady, abyste pochopili, co to je za změnu, musím říct, jak jsme měřili zakřivení času historicky. To, že objekty zakřivují čas, na to přišel Albert Einstein v roce 1915. A první měření zakřivení času je rok 1960. Pound a Repka, experiment v Jeffersonově laboratoři. Ta laboratoř byla ve věži 22 metrů vysoké. Měl radioaktivní kobalt. Kobalt 57 to byl, který vysílal
záření na energii 14,4 kV. A detektor měl nahoře v té věži, nebo měli, dva se na tom podíleli, Pound a Rybka, a změřili změnu frekvence těch fotonů, které vycházely z toho radioaktivního zdroje, na těch 22 metrech. Což je neuvěřitelný, tenkrát to byl nejpřesnější experiment, který lidé dokázali, protože relativní přesnost změření té frekvence byla 10 na minus 15. Dneska umíme podstatně lépe samozřejmě. Dneska umíme 10 na minus 21. Ale byla jiná doba, bylo 1960. A ověřili zakřivení času naší zemí pro relativitu s přesností asi 10%. To je docela bída samozřejmě, když to vezmete potom pro tu obecnou relativitu. Byly třeba lepší experimenty. Přišel rok 1973, tohle byl rok 1960, a Hafele a Keating už měli k dispozici atomové hodiny, cesiové hodiny, a vzali hodiny na výlet. Jedny do letadla a druhý nechali v laboratořích amerického námořnictva. No a s těma hodinama měli palubní stupenku, měli normálně, tam posadili na sedadlo, cestovali s nima, neměli teda prachy na vlastní letadlo, tak letali komerčními lety. Takže museli pak počítat, jak zase ty hodiny stěhovali do jiného letadla. Ale obletěli s nimi zemi v jednom a ve druhém směru a tam se vám kumulují tři jevy. Jeden je klasická dilatace času, kterou všichni znáte ze speciální relativity, když ten objekt letí. Druhý jev je, díky neinerciální soustavě, díky rotaci Země, je změna chodu času. A třetí změna chodu času je způsobená zakřivením času naší Zemí. No a oni ověřili obecnou relativitu s přesností 1% na těchto hodinách, lítající hodiny. Takže to je rok 73, Hafele Keating. Pak přišel rok 1976, ve Stanfordu vymysleli, že to musíme dát veš a udělali raketu nebo kosmickou loď, jmenovala se Gravity Probe A. Vynesla to nosná raketa Scout z Valokových ostrovů. Mělo to na palubě krásný hodiny Maser, podobně jako já mám laser, to je ve světelné oblasti. Tak Maser je v mikrovlnné oblasti, velice přesný časový standard. A s tou raketou ty hodiny vyletěly 10 000 km vysoko na balistický dráze a pak zase 10 000 km padaly do moře. Tím se zničili samozřejmě, ale měli 10 000 km na to, aby změřili změnu chodu času a 10 000 km zpátky a ověřili zakřivení času naší zemí s přesností 0,1%, či to už je velice slušný. No a dneska máme GPS družice, ty létají ve 20 000 km výšce a tady už je to ověření docela slušný, protože ten program, který vyhodnocuje polohu vaší v autě, tak musí počítat s tím, že na té družici jde jiný čas než na Zemi a v naší zeměpisné šířce, kdybyste zakomentovali ty řádky, které přepočítávají ty dva časy, tak za 24 hodin se rozejde GPSka 8 km a můžete ji vyhodit rovnou z okýnka. Takže to používáme i dnes. Nicméně viděli jste, jak jsme museli vejš. Pound a Rybka 1960 22 metrů. Jo. Gravity Probe, nebo nejdřív ta letadla, 10 km vejška. Gravity Probe i 10 000 km. Tady přišel Stephen Hu, desetina milimetru a o 7 řádů přesnější než nejpřesnější experimenty, které se dělaly kosmickými prostředky. Takže najednou ta kvantová teorie nám umožňuje dělat experimenty, které mají fascinující přesnost, jsou úplně někde jinde a už nemusíme ověřovat zakřivení času ve vesmíru. Dokážeme to na desetině milimetrů. V roce 2015, to už v současnosti, v lednu, se objevil článek skupiny Guglielma Tina, což je Ital, který spolupracoval s Holanďany, je to holandsko-italská skupina, kteří využili ten experiment toho Achima Petersa a udělali ho trošičku jinak, aby s tím změřili gravitační pole. Mimochodem, já mám fantastický vztah k experimentům. Když tohle to vždycky vidím, tak jsem z toho naprosto nadšený, protože já nic takového neumím. A vybaví se mi má studia na matfizu, kdy jsme v nějaký laboratoři měli povinný praktika. A já jsem tam měl měřit tlak nějakým tekutinovým manometrem, kolik by mohlo být, nějakých 18, 19, byl to prvák.
No, tak jsem nečetl ty návody, že jo, tam byly různý kohoutky, říkal jsem si přijdu na to, tak jsem otočil kohoutek, ty druhé kapaliny krásně bublaly, jsem si říkal, to je hezký, že jo. Do té chvíle, než ta kapalina vystříkla na strop, pak to měl rychlý spát, přiběhla paní Veselá, měla nějaký vysoký pisklavý hlas a strašně křičela a vyhodila mi ven z toho praktika. Tak jsem přišel příští týden, to bylo každý týden tohle místo, zase se měřili tlaky, protože já byl ten první rok, jsem byl na fyzikální elektronice a vakuové technice, či to byla ta vakuová technika. A měřili se tlaky rotační výběru tentokrát. Tak poučen nestarem z předchozího praktika jsem si přečetl návod pečlivě. Tam bylo, co se kde zapne, kde máme zapisovat ta číslíčka. Tak jsem zapisoval ty nuly. Tam se nikde nepsalo, že by to neměly být nuly, tak jsem poctivě jako blbec psal nula, že jo. Pak se z té výběry začalo kouřit, tak jsem prolistoval znova návod, tam se nic o kouři nepsalo, asi doprovodný je, že asi všichni pořádku. Mělo to rychlý spát, přiběhla paní Veselá, křičela, velmi intenzivně jsem jí spal do tační výběru, zase mě vyrazila. A pak jsem tam přišel, další týden mě vyklepane jak ratlík. Znáte ten pocit, kdy už prostě uděláte dva půšvy a říkáte si, třetí by mohly fatální. Já jsem vešel do té laboratoře, jak jsem se klepal, tak jsem tam z police srazil nějaký kyseliny. Spát byl tentokrát ještě rychlejší než při prvních dvou pokusech. Přiběhla paní Veselá. To už nebyla nijako, to jenom sípala. To se nedalo ani rozlišovat, co teda hovoří. A pak jsem tam zaslechl mezi tím slovo index. Tak jsem pochopil, že po mě chce index. A říkal jsem si, je to jasný, Petře, dostudoval. Takže jsou ty zkazky, že jak ten pedagog vždycky roztrhá ty indexy, vyháže z okna a podobně. Jak jsem si říkal, tak jsem se k tomu taky propracoval. Já jsem jí ten index podal. V tu chvíli jsem naprosto sklidněla jak beránek. Nasadila normální hlas, posadila se, usmála se, říkala kulhánku, já si od vás nenechám zdevastovat laboratoř, vy jste všechno splnil. Podepsala mi to, takže jsem dělal praktika. Když vidím tyhle jste záběry, tak pro mě je to něco fascinující. No, pojďme k tomu Pínovi. Stejný princip chomáče cesiových atomů držených v elektromagnetické pasti, dva laserové impulzy, akorát těch chomáčů měli víc. A měřili tím průběh, protože zase, když tam byly dva impulzy, tak doletěli do dvou výšek současně a z toho interferenčního obrazce přečetli vlastně, jaký tam bylo tíhový pole. A první fascinující věc, na metru se to tíhový pole změní strašně málo, že jo, na metrový výšce. Oni na metru zjistili, že se změní tíhový pole žádná celá 5 mikrometrů za sekundu na druhou. Normální je 10 metrů za sekundu na druhou, že jo, tíhový zrychlení. Čili to je někde o 6-7 řádů jinde. A zjistili, jak klesá na tom metru. To samo o sobě ukazuje, jak ta kvantová zařízení jsou citlivá. No a pak je napadlo, že tam dali wolframové válečky. A když jsem to v lednu 2015 četl, tak první bylo, proč sakra wolfram, že jo. Pak jsem si říkal, no tak Holandsko, Itálie, to je všechno Evropská unie, tady nám zakazují ty žárovky klasický, to má wolframový vlákna, tak nám to zbývá, už nevíme doufám, co dělat s tím wolframem. Ale ta pravda byla pak jiná, protože wolfram má hustotu přes 17 gramů na centimetr krychlový, železo jenom 7,8, či oni potřebovali co největší komprimaci hmoty. A takhle ve dvou řadách válečku tam nabali 512 kg. A tahle ta jeden hrbol, to je vlastně od zakřivení prostoru tímhletím horní řadou a ten dolní hrbol tou dolní řadou. Čili to je tak citlivý, že to změří i vlastně změnu tíhového zrychlení na zakřivení prostoru takovýhle válečku. A je to tak citlivé zařízení, že kdybyste tady měli nějaký štoly v Budějovicích, ale tady se asi nic netěžilo moc, v Ostravě je to důležitý, tam jsou ty různý chodby pod váma, nevíte, kdy se to propadne, tak takovýhle zařízení vám to změří a ani byste kopali, tak vám perfektně zmapuje, kudy vedou ty podzemní chodby, protože nad tím je nižší zrychlení tíhový a toto je tak citlivé, že to dokáže. No a můžeme už jít konečně natolik znechuceni světem malých rozměrů k tomu, jak se teda dneska dělá kvantový počítač. Začneme
pojmem bitu a qubitu. Bit je jakákoliv realizace nuly a jedničky v klasickém počítači. Může to být realizováno různým napětím. Jeden rozsah napětí určuje nulu, druhý rozsah napětí jedničku. Může to být realizováno orientací magnetického pole, třeba na hard disku. Jedna orientace znamená nulu, jiná orientace znamená jedničku. A já to tady mám realizováno modrou a červenou barvou. Modrá barva je nula, červená barva je jednička. V tom světě kvantovém tam je to jiné. V kvantovém světě existuje superpozice. A my můžeme mít objekt, který je v superpozici nuly a jedničky. Je to současně nula, současně jednička. Stejně jako elektron prošel jednou i druhou štěrbinou. Stejně jako foton je v jednom a v druhém rameni interferometru. Takže tento objekt je současně nula, současně jednička, což se nedá nakreslit, takže je trošku modrý a trošku červený. Což jsme takhle měli auta, když jsme jeli na zazadněním do Španělska, tak auto Jakuba rozehnalo, bylo vepředu červené, vzadu trochu zelené, a mé bylo zelené a vepředu trochu červené. Protože jsme se střetli na křižovatce a tím se auta uvedly do superpozice stavu. Tak, v té superpozici jsou dva koeficienty, alfa a beta. Ty koeficienty znamenají v kvantové teorii amplitudu pravděpodobnosti, čili velikost alfa na druhou je vlastně pravděpodobnost, že naměřím modrou, a velikost beta na druhou je pravděpodobnost, že naměřím červenou. Ale do té doby, než provedu měření, je tam současně informace o té modré i o té červené. Teprve aktem měření zlikviduji tu superpozici a naměřím jednu konkrétní hodnotu. Tak tady je potom něco trošičku matematiky, kterou vás asi nebudu trápit. Ty koeficienty jsou komplexní čísla. Součet kvadrátů těch komplexních čísel dá jedničku, protože součet pravděpodobnosti musí být jedna. A jedna pravděpodobnost je naměření modré, druhá je naměření červené. Co je ale důležitý, že tyhle z ty koeficienty my umíme měnit. Vy u klasických počítačů znáte ty různé logické operace. Logická negace třeba udělá z nuly jedničku a z jedničky nulu, udělá z toho obrácenou záležitost. Ale máte i logické operace, kde na vstupu jsou dva vstupy. Buď 0,1, nebo 1,1, nebo 1,0. A teď si můžete něco udělat. Můžete udělat logické OR, AND, XOR a tak dále. To jsou základní operace, které umí každý standardní počítač, že má na vstupu vlastně dva bity, a na výstupu se rozhodnete, co s tím provedete. Tady u těch kvantových počítačích máte na vstupu superpozici stavů, která je dána koeficienty alfa a beta. A my dneska umíme v podstatě třemi způsoby ty koeficienty alfa a beta ovlivňovat. Jeden způsob jsou laserové impulzy, druhý způsob je mikrovlnné pole a třetí je magnetické pole. Či působením na takovýhle qubit můžete třeba přehodit ty alfa a beta. Původně tam byla alfa beta, na výstupu je beta alfa. Nějakým mikrovlnným impulzem zaměníte koeficienty té superpozice. Čili tyhle ty operace, které jsou tady v té tabulce, to vlastně odpovídá těm klasickým logickým operacím, ale na kvantové úrovni, kdy máte qubit, současně máte informaci o nule a o jedničce a vyměňujete koeficienty té kombinace. Je tady asi 4 ty kvantové operace, existuje jich samozřejmě mnohem větší množství. Další věc je, že teda budete mít jeden qubit, druhý qubit a nějak je provážete. Tady tu provázanost musíte nahodit uměle, opět to je laserovým impulzem, mikrovlnným impulzem, je provážete, že ty vlastnosti budou mít doplňkový. Kolik je pak možností? Tohle jsou dva provázané qubity. Každý z nich je superpozice modré a červené. Toto je superpozice modré a červené, toto je superpozice modré a červené. Tím, že jsou provázané, máte 4 možnosti. Buď to naměříte v obě modrý, nebo v obě červený, nebo v oba qubity. Já mluvím nespisovně, protože my máme vedoucího katedry, který neumí česky, tak my musíme mimikry, my se musíme přizpůsobovat. Takže my píšeme i s gramatickýma chybama záměrně, aby nebylo vidět, že jsme na tom líp. Co si říkáte, budete nahrávat? No, dobře.
Takže, buď to oba qubity naměřím modré, nebo oba červené, nebo první modrý, druhý červený, nebo první červený, druhý modrý. Mám čtyři možnosti. To je hodně víc než předtím, že jo? Předtím jsem měl dvě možnosti. Buď naměřím modrý, nebo červený. Najednou tady mám čtyři možnosti. A kdybych měl těch qubitů provázaných n, tak těch koeficientů bude 2 na n tou. Kdybych, nedej bože, těch qubitů dokázal provázat 50, tak tam bude 2 na 50 koeficientů. 2 na 50 koeficientů, to je 10 na 15 možností. To se vymyká naprosto jakémukoliv klasickému počítači, aby zpracovával takovou tu informaci současně. To dokáže jedině kvantový počítač, dokáže zpracovávat tolik informace současně na nás. Je to přirozeně paralelní výpočet, protože pracujete vlastně se všemi těmito amplitudami na nás. Jestli se vám zdá to nedostižné, to číslo 50, no tak to bylo asi v době, kdy se realizovaly první qubity. A první qubity se realizovaly pomocí rubidiových nebo céziových atomů. Byly to atomy, které mají v té vnější slupce jeden elektron a ten elektron byl přivedený do superpozice dvou stavů, což je teda superpozice nuly a jedničky, čili nebyla to modrá a červená, ale jeden a druhý energetický stav nějakého jontu. Tohle ale byl průšvih, protože samozřejmě ty jednotlivé qubity se provázaly, ale nevydrželi dlouho provázaný. Ten poločas rozpadu byl strašně rychlý, že nevydrželi dlouho vůbec v superpozici stavů a ty qubity se sami likvidovaly a vypadalo, že to bude trvat hodně dlouho, než se na těchto principech podaří udělat kvantový počítač. Dneska se to dělá pomocí Josephsonova jevu, to za chviličku uvidíme, a v tuto chvíli firma IBM a vlastně Intel taky, Intel má 50-qubitový počítač, IBM 49-qubitový, čili tohle už bylo dosaženo. Tady mám nějaký příklady karty. To tam možná tak bude ještě dál. Nebude tak nic, tak karty. Představte si, že máte balíček karet a úloha zní najít červeného krále. Tak klasickým počítačem otočíte jednu kartu, druhou, třetí a budete se modlit, aby to už byl červený král. Jo? Je to klasický sekvenční výpočet, kdy teda jedete jednu možnost po druhé. A u kvantového výpočtu, když máte dostatek těch amplitud, tak to otočíte naraz a dozvíte se řešení okamžitě v jednom jediném kroku. Jiný příklad, obchodní cestující faktorizace, bludiště a takovéhle věci. Představte si, že máte bludiště, tak klasickým výpočtem máte za úkol dojít k pokladu, poklad je uprostřed, jak to tak bývá, že jo, vlezete do bludiště. No a zkusíte teda někudy jít, nejde to, vrátíte se, jdete druhou cestou, na rozcestí, se dáte vlevo, nepůjde to, vrátíte se a takhle postupně projdete všechny možnosti sekvenčně, až teda v nějakou dlouhou dobu dojdete k pokladu. Kvantový výpočet, vydáte se teda tou vstupní cestou, v okamžiku, kdy se cesta větví, půjdete oběma větvemi paralelně. Když se to zase dál rozvětví, půjdete oběma větvemi paralelně, až teda jedna z těch cest povede k cíli. Čili ten kvantový výpočet je výrazně efektivnější, je přirozeně způsobem paralelní. Tak, tady je taková naivní představa kvantového počítání. To je vlastně z doby, kdy jsme qubity realizovali přes excitované atomy. Tady máte atom, ve vnějším obalu je nějaký vybraný elektron. Ten elektron uvedete do superpozice dvou stavů a to je náš qubit. Jo, jeden ten stav je 0, druhý je jednička, pak ten atom provážu s jiným atomem a tak dále, a tak dále. Tak dneska už se to tak nedělá, to jsou ty karty, to nemusíme, bludiště. Klasicky, tady tam vlezu, zkusím, tady to nikam nevede, a zkusím tuhle možnost, nikam nevede, tuhle možnost. A postupně buď to dojdu pokladu, nebo se vracím a procházím všechny možnosti kvantově, dojdu na jakékoliv větvení a půjdu touto dráhou. Klasický počítač, když děláte opravdu kvantový výpočet struktury molekuly, tak to jde. Dneska velké počítače to umí, třeba CO2 a podobnou molekulu spočítají. Asi tak
vrchol všeho, takový limitní, je molekula kofeinu. A je už tak složitá, že by se muselo spojit prostě mnoho superpočítačů na světě a počítat třeba rok, aby kvantově upočítalo vlastnosti kofeinové molekuly. Je to vlastně hranice dnešních výpočtů klasickými počítači. A kvantové výpočty tady někde začínají na takovýchto. Já tam za chviličku pak promítnu takový kratičký filmík z IBM o kvantových počítačích a tam si všimněte, že u toho počítače tam bude šálek s kávou a z toho se budou kouřit ty molekuly kofeinu, což má svůj smysl, protože tam ukazují právě, že to je tak maximum, co dokáže ten klasický počítač. Tohle popravdě řečeno, nevím, proč jsem tam dal, ale je to dekorace. Já si vzpomínám, nedávno jsem byl na konferenci o plazmatu v Rumunsku a tam byly poustry a jedna parta tam měla na poustrách docela zajímavé experimenty a u toho tam měli spoustu rovnic, tak jsem se na ty rovnice koukal a hned jsem bystrým zrakem objevil, že hned v první rovnici mají dvě chyby, tak jsem říkal tomu, že tady je chyba, jak je to možný, že jo. On se tam mě tak milé usmál a říkal, podívejte se, my jsme experimentátoři, to je jenom dekorace, aby to hezky vypadalo. Rovnici dávali jako dekorační zadečky, jako dát někde obrázek, tak tam dali rovnice jako obrázek. Takže tohle je to samý, nevím, proč to tady je, to je dekorace. Líbil se mi obrázek, tak jsem se dal. TDS je entropická síla. To je taky dekorace. Quantum physics, one of the most successful theories of modern science, describes the way our world works at the most fundamental level. Quantum computing has become one of the leading applications of quantum physics. Quantum computers have the potential to solve some of the world's most complex problems that are beyond the reach of even today's most powerful supercomputers. Quantum computers are not going to replace classical computers, but their radically different way of operating enables them to perform calculations that classical computing cannot. Let's see how they differ. Classical computers encode information in bits, and each bit can represent a zero or a one. These zeros and ones act as on-off switches that ultimately translate into compute functions. To perform a simple calculation, like solving a maze, a classical computer would test each possible route one at a time to find the correct one. Just as classical computers have bits, quantum computers have qubits. Qubits, however, make use of two key principles of quantum physics, superposition and entanglement. Superposition means that each qubit can represent a zero, a one, or both at the same time. And entanglement happens when two qubits in a superposition are correlated with one another. Meaning, the state of one, whether it's a zero, a one, or both, depends on the state of another. Using these two principles, qubits can act as a much more sophisticated version of switches, helping quantum computers solve difficult problems that are virtually impossible using classical computers. To illustrate how this makes quantum computers more powerful, let's look at some numbers. Take a classical n-bit computer, with n representing the number of bits. It can represent and examine only one system state at a time. An n-qubit computer, however, would have the power to represent 2 to the power of n system states and perform parallel operations on all those states at once. This means that every time you add just one more qubit to a quantum computer, the number of states it can represent and examine doubles. So a 50-qubit quantum machine could examine 2 to the power of 50 states at once. This exponential increase in power, together with the entanglement of qubits, is what allows quantum computers to solve certain problems so much more efficiently. While a classical computer solves a problem like the maze by testing each possible route one at a time, a quantum computer uses its entangled quantum states to find the correct route quicker, with far fewer calculations. Think of it this way. Technologies that currently run on classical computers can expertly find patterns and insights buried in vast amounts of existing data. But quantum computers will deliver solutions where patterns cannot be seen because sufficient data does not exist or the possibilities for discovering an optimal answer are too enormous to ever be processed by a classical computer.
quantum computers could lead to the discovery of new medicines and materials by helping us untangle the complexities of molecular and chemical interactions. They could help the financial services industry make better investments by finding new ways to model financial data and isolate key global risk factors. They could even transform supply chain and logistics by finding the optimal routes across global systems, like optimizing fleet operations for deliveries during the holiday season. Quantum computing won't replace our everyday computers and smartphones, but its ability to solve complex problems will open up a new universe of information, transforming our view of the world and the way we navigate it. Tak, historie vlastně komerčních kvantových počítačů začíná loni v lednu, kdy ku podivu naprosto synchronně společnosti IBM i Intel oznámili, že mají připravený počítač o 17 provázaných qubitech a že připravují komerční prodej, který zahájí v roce 2018, či tohoto roku. Nicméně IBM už prodala první dva kusy hned v roce 2017 a jeden kus koupila NASA a druhý kus koupil Google. Takže dneska existují dva prodané kusy kvantových počítačů NASA a Google. Letos se to rozjede asi už ve větším množství. Ale současně tedy s těmito dvěma vedoucími společnostmi ještě existuje společnost D-Wave, která oznámila ne, že má 17 qubitů, nebo 100 qubitů, nebo 1000 qubitů. Oznámila, že má 2048 provázaných qubitů a že jsou na tom mnohem lépe. No, to bylo jak s druhým hadrem nabídka pro IBM, čili oni udělali obrovský rozbor toho, co tam páchá D-Wave a vydali sérii článků, ve kterých ukázali, že nejde o kvantový počítač, že jde o optimalizér. To je počítač určený k jednomu jedinému účelu, najít nějaké optimální řešení. Není to programovatelné, nic takového. A počet qubitů tady neznamená lepší kvantový výpočet a lepší kvantový výkon, protože na to, aby byl lepší kvantový výkon s rostoucím počtem qubitů, tak musíte za prvý zajistit provázanost, která vydrží dlouhou dobu, a za druhé musíte likvidovat šum, který v těch kvantových procesech vždycky je. A společnost D-Wave neudělala ani jedno, ani druhé, čili IBM i Intel dospěli k závěru, že v podstatě je to bližší sekvenčnímu počítači než kvantovému počítači, to, co prezentují. To je on. Takhle vypadá kvantový procesor. Když vám to připadá podobný těm běžným, tak nejste daleko od věci, akorát ten kvantový procesor potřebuje mrazák, pořádný mrazák, protože je to udělaný na supravodivých principech. A já tady musím chviličku dělat ještě výlet do Josephsonova jevu. Takže asi o supravodičích všichni slyšeli. To jsou látky, ve kterých proud teče bez elektrického odporu, zpravidla za extrémně nízkých teplot. Od 80. let máme i vysokoteplotní supravodiče, ale ty zdaleka nejsou tak dobré a likviduje je i malé magnetické pole. Takže pokud chceme použít supravodiče pro kvantový počítač a jeho konstrukci, musíme použít ty klasické supravodiče, které potřebují být chlazené. To chlazení tady konkrétně u tohoto je na 0,015 Kelvinu, což musí být chlazeno kapalným heliem. A jak to celé funguje? Jestliže budete mít dvě oblasti supravodiče, které oddělíte izolantem, překážkou, tak dostanete vlastně dvojici supravodičů a mezi tím izolantem by neměl téct elektrický proud. To by tak člověk logicky řekl, ale to řekne logicky pouze na základě uvažování makroskopickýma očima. My už víme, že v mikrosvětě elektrony nejsou lokální objekty. A ten nelokální elektron si ošahává ten svět vedle i přes tu přepážku a může protunelovat vedle. Sice nemůže sám, musí udělat dvojici s jiným elektronem, ale jako dvojice jsou schopni protunelovat tou přepážkou. A tomu se říká Josephsonův jev, že teda i když tam dáte izolant mezi dva supravodiče, tak tam trošičku poteče elektrický proud, který je daný
ale tunelovým jevem. A ten elektrický proud, který tam teče, má hodnotu I krát sinus delta. A to delta je rozdíl fází vlnové funkce v jednom a v druhém supravodiči. Kdo trošičku zná kvantovou teorii, tak ví, o čem mluvím. Kdo ji nezná, tak to teďko neposlouchejte, protože je to v celku jedno. Ten stav supravodiče popíšeme jakousi funkcí, která má nějakou amplitudu a nějakou fázi. Ten druhý supravodič taky popíšu vlnovou funkcí, má taky fáze. A rozdíl těch fází jednoho a druhého supravodiče je delta. Čili ten výsledný proud závisí na tom delta. No a kvantová teorie nám proto delta dává diferenciální rovnici, která připomíná pohyb částice elementární. A co je podstatné, a teď už můžou poslouchat všichni, ta diferenciální rovnice jakoby měla potenciální energii z minimy. Vypadá to jako valcha, tak by to pokračovalo dál. No a když vyberete tato dvě minima a ten Josephsonův spoj uvedete do superpozice stavu, že ten Josephsonův spoj má současně jedno i druhé minimum, no tak jste vyrobili qubit, tím to končí. Dělá se to mikrovlnnými rezonátory, tohle je ten mikrovlnný rezonátor, tady je qubit, tak ho vidíte zvětšený s tím Josephsonovým spojem. Takže mikrovlnným polem to naexcitujete tak, že ten Josephsonův spoj bude mít současně, bude v jednom i v druhém minimu toho parametru delta. A výsledek je, že jste vyrobili v superpozici vlastně nuly a jedničky. Jedno to minimum považujeme za nulu, druhé za jedničku. Je to mnohem méně citlivé na vnější vlivy, než to, co se dělalo před 10-15 lety, ty atomy, které byly v superpozici jednoho a druhého energetického stavu. Tohle je mnohem stabilnější. A dokonce těmi mikrovlnnými rezonátory můžete potom uvádět ty jednotlivé qubity do superpozice stavů. Čili někdy kolem roku 2002-2003 měli v superpozici stavu 4 qubity, takto vyrobené, to už začínalo kolem roku 2000. Ale ty práce postupovaly velmi pomalu, teď se to strašně zrychlilo na počátku roku 2017, to bylo 17 qubitů, teď je to v tuto chvíli IBM 49, Intel 50. Ty dvě společnosti jedou zhruba synchronním způsobem. Takhle vypadá kvantový procesor v ruce. Tohle je stav z roku 2002, kde tam byly 4 provázané qubity. Je to v podstatě veliká lednice. Takto to vypadá v roce 2017 v lednu. 17 provázaných qubitů, na dalším slajdu je tam záměrně hlava, abyste viděli, jak je to veliký. Asi takhle veliký je teda současný kvantový počítač. A tyhle ty kusy se dva teda prodaly, jeden, jak jsem říkal, NASA a druhý Google. Co se týče těch 17 qubitů, 15 velikelvinů, co se týče společnosti IBM, tak ona udělala jeden bezprecedentní marketingový tah, že jeden z těch svých kvantových počítačů napojil na internet a kdokoliv na celém světě se k tomu může připojit. Je tam rozhraní připomínající Python a můžete si hrát s qubity, mačkat tlačítka, měnit ty fáze, ty alfabeta, které tam jsou, provést si kvantový výpočet a pak si snete měřák a vlastně změříte výsledek. Je k tomu obšírná dokumentace, a díky tomu si myslím, že IBM toho prodal asi víc než Intel, ten marketingový tak neudělal. Ale současně začali kvantový počítače letos dělat taky Japonci, kteří asi ten vývoj spíš tajili, až u nich nebylo vidět ani slyšet, ale udělali stejný tak jako IBM. Takže teď už máte dvě možnosti, kam se připojit, buď to teda k IBM nebo k Japoncům, a můžete si hrát s kvantovými počítači. Tohle je reakce na společnost D-Wave, z jednoho z článků společnosti IBM, kde ukazuje, že nestačí mít veliký počet qubitů. Na této ose roste počet qubitů, na této ose je chybovost, kterou musíte zajistit, aby tam byl nízký šum, aby ty qubity byly provázané. A na svislé ose je výpočetný kvantový výkon. Ten výpočetný výkon vám roste jenom při nízké chybovosti. Máte-li vysokou chybovost, tak můžete zvětšovat počet qubitů, jak chcete, ale kvantový výpočet nedosáhnete.
Takže to je reakce na společnost D-Wave, která se hnala, aby mohla marketingově říkat, my máme 2000 qubitů, ale ty 2000 qubitů pořád dělají stejný výkon jako klasický počítač. Nedosáhli toho, aby to provádělo kvantové výpočty, a nebo když tak jeden kvantový výpočet, který je došitý na míru, nikoliv obecně programovatelné záležitosti. Tak a to je, myslím, že poslední slide z mé prezentace. Takhle vypadá to rozhraní, když se připojíte k IBM Quantum Computing, to stačí dát do Google, mají tam rozsáhlou dokumentaci, kterou si přečtete. Tady máte k dispozici 5 qubitů. Tyhle ty H, S, H, to jsou ty operace s těmi alfa a beta. Vy stisknete nějaký knoflík, tady máte tolik možných operací, ty X, Y, Z jsem měl v té tabulce to háčko také, tam se zapne mikrovlnný rezonátor a změní vám ty koeficienty toho qubitu patřičným způsobem. No a pak můžete vlastně si napsat nějaký jednoduchoučký programek, takové sekvenci takovýhle kroků, stisknete měřák a objeví se vám výsledek. Je to začátek samozřejmě a je to záležitost, kdy si musíme uvědomit, že my jsme nejprve ovládli náboj elektronu. To je ta elektronická revoluce, která začala vlastně s objevem prvního tranzistoru a dovedla naši civilizaci někam úplně jinam, než byla tenkrát. A kdyby se někdo probudil z té doby, kdy byl první tranzistor, tak by dneska tu civilizaci nepoznal, protože jsme se naučili náboj elektronu využívat maximálním způsobem a velmi, velmi dokonale. To, co teď ale děláme, je, že začínáme si všímat i jiných kvantových vlastností elektronů, nejenom náboje, zejména jeho spinu. A dokážeme manipulovat se spinem elektronů, dokážeme manipulovat se spinem atomů a rozvíjí se cosi, čemu můžeme říkat spintronika, podobně jako byla elektronika. A vlastně jako byla elektronická revoluce, tak teď zažíváme začátek spintronické revoluce, kde teda budeme využívat v našich technologiích i spin těchto částic. Dokonce už jsou z loňského roku experimenty se spinem světla v evanescentní vlně, kde se dá taky využívat spin fotonu. A to povede k technologiím, které dneska nikdo neodhadne. Když se objevil první tranzistor, nikdo by neodhadl, jaké technologie tady budou dneska. Myslím si, že kdybyste se nechali uspát a probudit za 20-30 roků, tak tu společnost vůbec nepoznáte, to je úplně jiná, protože tyhle ty kvantové technologie zcela změní náš svět. Podobně, jako to udělá elektronika, akorát všechno bude výrazně rychleji. Takže tolik teda bylo mé povídání. Já na závěr každé přednášky vždycky dávám nějaký efekt Microsoftu, protože to jsou blázni, kteří tam sedí a vymýšlí, jak otáčet slidy, tak jeden z nich jsem teď tady. A jsou i mnohem horší, teda třeba jeden z těch konců je, nebo jeden z těch možností, jak překlopit slide je, že ten slide se zmuchlá, stane se z něj vlaštovka, zatřepe křídle a odletí. Já jsem kdysi ve Baran dělal knížku pro Klečka, který ho možná znáte, vynikající český astronom, bohužel už zemřel. A jemu bylo 91,5 roku, když jsem tu knížku dělal. A dělali jsme do ní nějaký DVDčka, kde jsme používali PowerPoint. A já jsem mu tam jednou dal takhle tuhle tu holubičku a on na to koukal, loupnul na to zrakem, jak ta holubička se zaklepala. A říkal, moment Petře, odkráčel pryč. Za chvilku se objevil se dvěma skleničkama lahví becherovky, napil dva panáky, říkal, dej, pust mi to ještě jedno. I pana Klečka teda naprosto oslovil, že ty Microsoftu. To na závěr, děkuji za pozornost. Mě třeba napadlo, jak jsou ty portály dva, že jo, z těch kvantových počítačů, jestli tušíte, jak jsou vytížený, jestli ty uživatelé, kteří to testují, už to třeba naplno nějak vytížili, že by se tím... Já jsem to zkoušel, zatím bez problémů se tam člověk dostane, takže není to asi na 100% vytížený. Nemusel si čekat vůbec. A kolik lidí třeba současně tam je, to se dá zjistit? Vím, že loni to zveřejnili měli... A bylo to nějakých 30 nebo 40 tisíc, nebyl to nějaký jako zázračně velký počet.
tak on taky prostě bude hrát no, s kvantovým počítačem. Jsou většinou odborníci. Tak i to je dost. No. Čili nevím, kolik teďka, určitě to narostlo, ale loňského roku někdy na podzim, nějaký září, říjen, to bylo tak 30-40 000 lidí. A ještě si můžu úplně pragmatickou otázku, ví se, za kolik ten Google a to koupili to tyhle? Nezveřejnili. Hajzlici, no jo. No, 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 prosím. Děkuji. Teda. Jaký to má odběr elektřiny? Tak tam je hlavně odběr po chlazení, že jo? Když už to vychladíte a těch žádná celá 0,15 Kelvinu, ten odběr nebude nějak veliký. Musíte to vychladit, to v podstatě funguje jako lednice, no to udržuje na té teplotě, či neřekl bych, že ten odběr bude, samozřejmě nebude to jako běžný počítač v desítkách wattů, ale bude to, dejme tomu, do kilowattů, rozhodně to nebude víc. A to stačí opravdu helium kapalný, to má tak blízko absolutní nule teplotu? Nevím, jak tohle to dělají, ono to nebude jenom kapalný helium, to bude nějaký ten princip lednice, že tam bude možná expanze toho helia. Konkrétně třeba, když se chladilo plán, kde to vím, jak to fungovalo, což je sonda, která měřila reliktní záření, tak tam se helium protlačovalo kapilárama a jak vlastně na konci té kapiláry expanduje, tak to ještě uchladilo na desetinu kelvinu. Vzhledem k tomu, že tady je to docela podobný, tak nějaký takový systém, ale konkrétně, co použili přesně pro to chlazení, nevím. Psali, že helium, ale helium asi nestačí, musí tam být něco doplňkovýho. Já bych chtěl ohledně programovacích jazyků, že jo? Teď to už asi nebude, nebo v naší době teď žádný programovací jazyk nebude, ale jaký je tam vývoj, jakoby, že si můžu jakoby nastavit qubity, spočítat něco, ale jakoby... Už je asi 5 programovacích jazyků pro kvantové výpočty, ve kterých můžete počítat a nebo si připravovat programy. Dokonce ani tady vidíme, že Microsoft nezaspal a součástí posledního Visual Studia je jazyk pro kvantový počítače, který tam je současně s tím distribuovaný a můžete to pustit teda jako simulaci na normálním procesoru a nebo si tam hrát s paralelními výpočty. Čili těch jazyků se vynoří určitě větší množství, ale v tuto chvíli minimálně existuje. A Visual Studio je zdarma, takže tam experimentovat. Máme ještě nějaký dotaz další? Je to Visual Studio 2018. Já bych se chtěl zeptat, já jsem jednou zaslech takovou větu, že kvantový spin je rotace elektronu kolem času. Byste to měl nějak přiblížit a jestli jsem to dobře slyšel. Jestli to tam ten dobře řekl. Já si vzpomínám asi na jedné státnice. To prostě dokonal s tím můj diplomat, který dělal v CERNu špičkovou diplomku částice. Já se pokusím myslet nejdřív, co to je spin, a pak co tam zaznělo teda. Takže... Když jsme v klasické teoretické mechanice, tak zákony zachování souvisí se symetriemi v přírodě. To je naprostý základ. A takové ty klasické zákony, které znáte, zákon zachování hybnosti, ten souvisí s posunutím. Když budu mít tenhle hrnek a provedu ten experiment, provedu ho o metr vedle a experiment dopadne stejně, tak se zachovává hybnost v tomto směru. A nejenom, že se zachovává, je tím přímo definován, co tou hybností máme nazvat. Když ten hrnek posunu vejš, ten experiment nedopadne stejně. Tady už je jiný tíhový pole, takže tady hybnost je nulová, tady je nenulová, hybnost se nezachovává. Posunutí v čase, to je zachování energie. Když ten experiment provedu, počkám 5 minut, provedu ho znova, dopadne stejně, tak se zachovává energie, energie touto symetrií definována. Proto není pravda, že se celková energie ve smíru zachovává. Ve smíru, když provedete experiment teďko a za miliardy roků, tak dopadne jinak. Tam není ten základní předpoklad, není důvod pro zachování energie pro vesmír jako celek. Pak je spousta dalších symetrií, rotační symetrie. Když vezmu experiment a otočím ho někam, tak z této symetrie mě plyne existence momentu hybnosti. Jo, zase další důležitá veličina. A pak jste asi všichni slyšeli, že existuje speciální relativita a tam je taky jedna krásná symetrie. Když já budu tady driblovat s míčem v této místnosti,
pak se přestěhuje na jedoucí loď a nesmí být vlny nic, jenom se bude šínout ta loď, tak ten experiment dopadne stejně. Říká se tomu Lorentzova symetrie. Experiment dopadne stejně tady v posluchárně i v jedoucí vlaku nebo lodi. A právě tato symetrie má za důsledek taky zákon zachování nějaké veličiny, a to je spin. Čili spin je definovaný pomocí Lorentzovy symetrie. Je to těžko představitelná věc, protože jsme opět na poli teda kvantové teorie. A dokonce se dá ukázat, že ta Lorentzova transformace z matematického hlediska je jakési otočení v rovině Tx. Když budu mít osy, tady si asi neodvážím psát, jo, odvážím. Tak standard, na to se může psát. Standardně máte osy xy, provedete rotaci s tím vaším zařízením a výsledek je zákon zachování momentu hybnosti v této ose. Ale ve světě skutečném máte čtyři osy, T, X, Y, Z, které jsou každý na každou volná, a vy ty rotace můžete dělat v šesti rovinách. V rovině XY, v rovině Y, Z, v rovině Z, X, v rovině T, X, v rovině T, Y, v rovině T, Z. Tohle jsou skutečné rotace. A tohle tu matematicky jsou Lorentzovy transformace. To T, X znamená, že se přestěhují do vlaku, který jede ve směru osy X, vlak, který jede ve směru osy Y, vlak, který jede ve směru osy Z. Z těchto tří transformací plyne zákon zachování momentu hybnosti a tyto, které jsou velmi podobné, tak z toho plyne existence spinu. Čili každý objekt mikrosvěta, díky tomu, že ten svět je čtyřrozměrný, má dohromady dva způsoby rotování. Jeden je ten klasický, jakoby třeba obíhal ten elektron kolem jádra atomu, ale my víme, že tam neobíhá, že to takhle nemůžu interpretovat. A pak je tam ještě nějaký vlastní rotace, kterou si nedokážu vůbec představit, ale lepší nějaká představa než žádná. Si to můžeme kreslit takhle, jako že ten elektron se nějak točí ještě kolem vlastní osy. Ale původ toho spinu, a to jste řekl, ale už do toho byl správně, souvisí s časovou osou, protože ty rotace jsou v rovině Tx, Ty, Tz. No a jak to dopadlo u těch státnic? Je můj diplomant, který dělal experiment na Atlase, což je největší z detektorů na vážnotovém kolajdru. Čekal jsem, že tak bude oceněn. Tam vystoupil nějaký člověk, říkal, vy si děláte takové experimenty s částicami, celý úplně na nic. A jestli když si děláte ty experimenty s částicami, víte vůbec, co to je spin? No a Martin Zeman velice suše řekl, že je to veličina, která plyne z Lorentzovy symetrie, naprosto striktně, přesně a korektně definoval spin. Ten člověk se na něj hodil vytřeštěnýma očima a říkal, vy nám tady chcete ukazovat diplomovou práci a vy ani netušíte, co to je spin, to je, když ten elektron se takhle točí přece. Tak byl smutný, tak pak jsem musel vstát, pohádali jsme se a... a nepadlo to dobře. Jaký další dotazy? Vy jste demonstroval použitelnost počítačů na problémy, kdy řešení je jedno možností. Existoval by nějaký mechanismus, abych mohl vybrat řešení z nekonečně mnoha možností? Z nekonečně mnoha ne, to bych musel mít nekonečně mnoho qubitů. Vždycky ten paralelní výpočet je konečný, jako je to konečný množství větví, podle toho, kolik mám provázaných qubitů, a vždycky maximálně jedna N kooperací současně mám nějaký provázaný qubitů. Čili vždycky je to konečný počet. Ale existoval by nějaký jiný mechanismus? Nevíme o něm. Kdyby existoval, bylo by to pěkné, jo, ale o něm nevíme. Trošičku mi to připomíná tyhle ty limitní věci do nekonečna, že jo. Ale já nekonečno nemám rád, protože když se takhle venku procházím, tak ho na chodníku nenajdu nikde, že jo. Čili já jsem zastánce názoru, že nekonečno neexistuje. A jestli se někde objeví nějaký teorie, tak to musíme zmačkat a začít počítat znovu, že jo, protože jsme udělali chybu. A to je to samý, já nevím, nekonečná hustota teplota při počátku vesmíru, to je limita z obecné relativity, jakmile tam zapojíte kvantovou teorii, žádná nekonečná tam nejsou. Čili já bych se těm nekonečnům jako bránil jak čert kříži, protože si myslím, že v přírodě se žádná skutečná nekonečná nerealizují. Všechno je krásně konečný.
snad jedině může být nekonečná, jak to říkal Einstein, hloupost některých jedinců. Nemyslím teda vás, to je posluchání, ale měl jsem na mysli politickou špičku nejen v naší, nejen v naší země. To nevím, ale vzhledem k tomu, že Trump prohlásil, že chce postavit základnu na měsíce a vyslat člověka na měsíc, takže třeba ty výpočty budou dělat sofistikovaněji a mnohem lépe než v době Apollo. Tam si dovedu představit to nasazení takového jako hrubého paralelního systému, který bude zkoumat všechny možnosti, už včetně jakýchsi lokální změn gravitačního pole a takovýhle záležitosti, které oni neměli k dispozici. Ale nevím, jestli tam doletí znova. No, nikdy nevíme, ty politici, když něco řeknou, že jo, jestli z toho něco vzejde nebo ne. Prosím. Jednu otázku z jiného soudku. Teď Putin vlastně na nějaký že mají dispozici Rusáci raketu s nějakým jako jaderným raketovým pohonem. Předpokládám, že neblafuje v tuhle chvíli. Nemáte představu, co by tím mohl myslet? Ne. Vůbec žádnou představu o tom, co Putin myslí. A ani o tom teda, jaký mají možnosti a co dělají, nevím. Jenom vím, že s Putinem souvisí naše sdružení Aldebaran. Možná znáte náš server aldebaran.cz, protože my jsme překopírovali ten jejich model, jak si tu moc dávají mezi Putinem a Medvěděvem, pořád se tam přehazují v té vedoucí pozici. Takže si říkal, že taky bylo dobrý, takže chvilku šéfu Aldebaranu rozehnal, chvilku Kulhánek a říkáme tomu Putinův medvědějův model. Tak, jestli ještě jednou já můžu, jak jste na začátku nám přibližoval, že by se mohli být vlastně taky kvantový objekt, který jsme se ochladili a byli ve váku, bylo to zjednodušující podobenství, no by to tak bylo, že vákuum, že víme, že není prázdný už, to je možná ta temná energie, ne? Tak je velikost člověka už v tomhletom důležitá? Vákuum znamená, že tam odčerpám všechny ty vlastně částice, které mají ty koncové linie, které mohou skončit v nějakým registračním přístroji. Nikdy neodčerpám všechno, máte pravdu. Zůstanou tam různý virtuální páry, fluktuace polí, tohle to všechno, ale to už nevadí, protože to není komunikace jaksi s tím okolním světem. Tohle to nevadí. Čili kdybych opravdu je dal do toho vakua, kde nebudou částice, které jsou takové, že můžou skončit v registračním přístroji, tak se jakýkoliv objekt stane kvantovým objektem a přestane mít identitu částice nebo vlnění, rozprostře se, bude interferovat sám se sebou a dělat tyhle ty krásné kousky. Ale tím, že nekomunikuje s okolím, tak se to nikdo nedozví, že to dělá. Že to je na tom to paradox. Hmm. No, objekt se vakuu do něčeho vypařovat na 16 vakuu. I tak se to dá vzít, že jo? Na druhou stranu jsem říkal, že musí být zamražený, limitně k absolutní nule, takže on se možná vypařovat nebude. Je to takový, jak říkám, ty myšlenkový pokusy, že? Ale fantastický je, co udělal Seilinger, že to udělal s tou koulí těch 1600 hmotností atomových jednotek. Všichni jsme říkali, že to dostane Nobelovu cenu, ale nakonec ji nedostal. Ono to bude možná podobná situace jako David Vineland, nevím, jestli znáte tu historii, který vymyslel laserový ochlazování. To je fantastická věc. Máte z hru atomů nějaký pasti. Ty atomy mají nějaké typické dvě hladiny, na kterých můžou elektrony pendlovat. A pustíte na ně svit z laserů ze všech stran, který ty lasery jsou trošičku podladěny, že mají trošku nižší vlnovou dílku. Takže když ten atom stojí, tak ten laserový svit ho nedokáže excitovat, protože je naladěn jinak. Ale když ten atom letí proti tomu laseru, tak se přesně doktorovým jenom to srovná, ten atom se vyexcituje, ztratí hybnost ve směru pohybu v tom laseru, pak spadne zpátky a to záření už je všesměrový. A mnohanásobným opakováním vlastně se dosáhne nanokelvinových teplot tímhle s tím, že ztrácí se hybnost toho atomu. Fantastická věc, kterou David Vineland z National Institute of Standard Technology vymyslel,
všichni čekali, dostali Nobelovu cenu a nic. No. A teď to jeho technologií objevovali bozonový kondenzáty, různý avantgardní. A je na tom navázáno asi 10 Nobelových cen, které dostali za použití jeho technologie. A on sám to nikdy nedostal. Až teďko konečně, někdy to taky 3 roky zpátky, nebo 4 možná, to dali za kvantové experimenty, kdy vlastně nedestruktivně díky těm svým technologiím monitoroval stavy jontů. Tak za to dostal Nobelovku, ale za to laserové ochlazování ne, což je absurdní. Tak možná ten Zeilinger, když si počká, tak ji dostal taky za něco úplně jiného. Konec konců Einstein to dostal za fotoelektrický a taky ne, za obecnou relativitu. Kdo se počká, ten se dočká. Mě by zajímalo, jak bychom mohli zadefinovat měřící přístroj. Klasická mechanika ten pojem do sebe nekomponuje, ale kvantová teorie měřící přístroj používá je součástí té teorie a matematicky je to projekční operátor. Tam se šíří nějaký stav a ten měřící přístroj jakoby z toho udělal projekci. Když si představíme, že tohle mi prezentuje můj systém, takový nějaký fix, a teď proběhne měřák a z toho fixu udělá třeba jen plnou projekci. Takže po tom měření se ten stav změní a je z toho něco trošičku jiného. Čiže takhle se matematicky ten akt měření popisuje a takhle se přístroj vlastně zahrne do té teorie jako takzvaný projekční operátor. Je to zjednodušeně řečený, protože ta matematika je složitější, ale v principu je to tak, že to měření je součástí experimentu a chápeme ho matematicky jako projektory. Jakoby u té klasické výpočetní techniky tam platil, vlastně platí ještě ten Moorův zákon. Už neplatí, už se, teď jsou slovo zkrytky vrátí. Jako, že určitou dobu vždycky se zvyšovalo. Velmi dlouho to platilo. Platilo. Existuje něco takového u těch kvantových? Ne, zatím ne, protože tam se ty qubity patlaly nejdřív na těch jontech, že jo? A tam byly úplně jiné závislosti. Pak se přišlo s tím Josepsonovým jevem, což je věc někdy od roku 2000, čili ta doba je relativně krátká, 17-18 roků. Ale já bych řekl, že to teď nabralo na tak obrovských obrátkách, že vlastně v lednu 2017 oznámili 17 provázaných qubitů, máme březen 2018 oznámili 49 a 50, jako co oznámí za měsíc, nedokážu predikovat a myslím, že nikdo. Jako možná to vědí ty zaměstnanci a jde, na čem všem pracují, ale neřekl bych, že z toho, že z veřejnosti v lednu řekli, máme jich 17 a v březnu následujícího roku máme jich 49, bychom mohli udělat nějaký zákon a predikci do budoucna. Zatím ne. Třeba se něco takového najde. Tak. Prosím. Já bych se jednak poslední ještě dostal na jednu věc. Když vlastně jsou ty qubity nějakým způsobem nastavený a potom proběhne to měření, tak musí se znovu jakoby ty qubity nastavovat, nebo si ty kvantové vlastnosti zároveň? Od toho jsou tam ty mikrovlnní rezonátory, který znova udělají to provázání a vlastně to celý resetnou a jede se znova. Takže znova jakoby restartovat a nastavit ty qubity znova. Tak jako nejsem odborník na tohle, jak to dělají konkrétně, ale takhle bych si to představoval já teda, že to probíhá. A nemusím mít pravdu, ale představoval bych si, že to takhle resetnou. Protože tam by nemělo nic zůstat z toho minulého výpočtu, samozřejmě to byl zatížený ten další, či musí to nějakým způsobem resetovat. A jak rychle to tam chodí? Má smysl mluvit o nějaký taktovací frekvenci taky tady? Tak asi má. No. Frekvence asi to bude vlastně frekvence toho mikrovlnního rezonátoru, přes kterou to nepůjde, přes to pak nepojede, že jo? To je hraniční frekvence, kterou dokáže udělat. A to je třeba zhruba kolik? Mikrovlny, no, tak to budeme v nějakých stovkách gigahertzů. Zhruba. 500, 800 GHz, něco takového. Mikrovlná trouba má 2,45 GHz, ale to jsou ještě docela dlouhý mikrovlny, že jo? To jsou dlouhý mikrovlny, tady jsou určitě, to nemůžou být takhle dlouhý, ale to bude být kratší. Ještě jenom poslední dotazky. Pak mi počítače nebo ty vám táka, že? Existuje kvantový počítač v Evropě? Je nějaký tady? Já o tom nevím, myslím, že ne, teda. Rozhodně už teda v Japonsku, rozhodně teda ve státech. A jestli na tom v Evropě někdo dělá, možná vojáci, že jo, tam nevidím, samozřejmě.
Taky si myslím, že i ve státech samozřejmě na tom je vojenský výzkum a dělá se na tom usilovně, ale navenek teďko teda jsou dány výsledky IBM, Intel, D-Wave a ještě jedné japonské společnosti, to je všechno. Pokud budete mít nějaký dotazy, tak můžete třeba kontaktovat e-mailem. Takže já bych ještě jednou poděkoval za...